Dneska nám hodně zvuku, takže já... Jo, co řekneš, dáda? Kam se jde u papulí? Kde babi? Kde je babička? Babi! Popadalo, udělalo, bác! Ale to druhý zhasli, ty co? My ti gratulujeme k tvým výročí, nespokojení s tím výkonem v kuchyni a vůbec celou pejšovaný barák, jenom tak pokračuj. I do té 60. Hlavně jsi zdravá. Děkuji. Pak přijde celoživotní bonus. Díky moc, babiško. Tak, Andrej, pojď sem. My jsme se učili dneska přát. Jdeš gratulovat babičce? Na ruku, tak. Tak, a dáme kusinku. Nejlepší k narozeninám a kusinku. Děkuju. My se to učili dneska. Kusu mi dáš. Všechno udělej. Všechno nejlepší. Za mě a za to Míka taky všechno nejtvým narozeninám. Ať takhle krásně září, že byl hvězdička i dál. A hlavně ta moc. To spokojenost, láska a tu zdravíčku ze všeho nej. Díky moc. Krásný narozeninky. To všechno nejde. Pozor, pozor, už se hrnu. Jú, už tě mám. Hor, něco mluv, ne? Hele. To je vědě. Oh no. Tak. Co tam máš? Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tak jdeme. Vidíme to, jo? A vrneme se do koše. Tutut. Andrejko, pojď babičce. Ona tě napíná. Ty jsi taková opička. Jo, ty tak malička. To, malo zlejko. To tě opakuje. No, mě až poslední, já si naberu sama. No, tebe budu ohřívat, teď ohřívám tak. Lásku. Kde jsou paní?